Dobrý den. Jak všichni víme, nařízení DORA právě vstupuje v účinnost. Nesplnění požadavků tohoto nařízení může vést k významným finančním a reputačním rizikům. My v Blue Partners jsme specialisté na kybernetickou bezpečnost a na směrnice a dokumentace. Nabízíme bezplatnou 30-minutovou konzultaci zcela zdarma a bez jakýchkoliv závazků. V popisku videa najdete linku na naší webovou stránku. Během konzultace se od nás dozvíte, zda se na vaši organizaci vztahuje nařízení DORA, jaké konkrétní kroky byste měli podniknout pro dosažení souladu s DORou a jak vás podpoříme při implementaci požadavků tohoto nařízení. Naši odborníci mají hluboké znalosti a zkušenosti v oblasti kybernetické bezpečnosti a regulací finančního trhu. Jsme připraveni poskytnout vám profesionální a důvěrné poradenství přizpůsobené specifickým potřebám vaší organizace. Rezervujte si svou bezplatnou konzultaci ještě dnes. Buď přes zmiňovaný odkaz v popisku, nebo přímo na telefonním čísle, které vidíte na obrazovce. Děkuji vám a těším se na spolupráci. Hezký den.